Čauky lidi, vítejte opět do dalšího vlogu, dneska je pátý den a bože, musíš furt dělat, kamo, ty tady nepatříš, to je můj vlog, OK? Teďka to budu mít prostě otočit jenom na sebe, nebojš záběru, kamo, máš smůlu. Už jenom se stalo bavit, nebo ještě stále? Já zahřívám pneumatiky. Jo, takhle, OK. Dobrá. Každopádně, abych to řekl, dneska pojedeme na návštěvu za Kovem a Martinem, jelikož Kovem se už teďka konečně vrací po dlouhé době. Kde jsem to byl? Jo, dneska jdeme na návštěvu a budeme tam nejspíš natáčet dělat, že já upřímně nevím, co dneska budeme celý den dělat. Nebo respektive nevím, jestli se budu vlogovat, protože dneska bude fakt brutálně nudný den. Půjdeme na nákupy, shopping time, těší se na nákupy. Kovíme si kučí pásek, co teda to? Já si ne. To by byla šílenost. Kdyby mě náhodou nezabili fanoušci za to, že si takovouhle blbost kupoval, tak mě určitě zabijou rodiče, protože by se náhodou dívali na to vlog, který si určitě nedívají, protože by se doma radí. Každopádně lidi, doufám, že jste si užívali prázdniny, už máte posledních pár. Já vám to nechci připomínat, OK, nejspíš někteří z vás tady pracují, takže vůbec vás nemusí zajímat prázdniny. Kolik máte vůbec dneska? Dneska je tak 22. Takže máte ještě spoustu času, už se to odpočítá, to nebudu připomínat, já se vám moc zamlouvám. Ahoj bože, to je hrozná cesta, už tam chci být, tady je taková nuda. Tak teďka si čtu komenty pod poslední Instagram fotka, mě bude snažíte. Můžete mi vysvětlit, ta prdel na tom krku je Libovka. Ty vole, Hamzi, já jsem ti říkal, že to mám vyfotoš. Vy jste v životě neviděli, jak se zohne krk. Ty vole, každý by to vyfotošoval. Já jsem řekl, ne, půjdeme prostě all natural. Každý prostě má, když má zohlej krk, tak tam prostě má tu pneumatiku. To není ani pneumatika, ty vole, tam se prostě zohne. Jestli nevíte, jakou fotku se jedná, tak je to právě tady tahle fotka. Je to normální. Počkat, chceš to přečíst, kámo, co mě tam píšou za hrozný věci? Už i tvůj krk má faldy. Ty se směješ! No jo, faldík, ukáž, jo, ježišmarja, jo. Ty tady ten moc asi. Jo? Oh, paparazzi! Hej, pryč, díky bohu, že máme zatmění okna, od nás nevidí. Když to tam jsme zaparkovali, tak teďka přešíme stories na Martinu kanál. Nevidím, bude to stejně jako prostě prostě hodím prdel. Já bych se můj Uber? We are Uber speciale, you need go to the kufr. I need to go to the kufr? Yeah, yeah, we are special Uber, cheap prices. My okonem už jsme tady, čus jo, Martine, dlouho jsme se, počkej, si vole, ne, já, Budem se zabít radši. Jo, hej, už jsme tady. Jo, o, bordel, nebudem ukazovat cenzura. Tak jo, už jsme konečně dotočili všechny videa, vím, že se teďka moc nevlogovalo, ale bylo toho strašně moc. Takže maňka přijde ta nejlepší čas. Co se teďka bude dít? Nakupování! Shopping time! Já nevím, proč to děláme, probovat. Kuba, kámo, ještě, počkej chvilku. Potřebuji se tě ptat na jednu důležitou otázku. Jsi připraven nakupovat? Já se toho bojím, nejsem. Moje peněženka není připravená. Já jim budu trochu ne, budeme nakupovat! No tak já jdem nakupovat! Jdem nakupovat! Moje kamera! Můj miláček, on tě snosím! Nebo já už tě, k němu nepustím, jo. Pšš, to bude v pohodě. Kámo, tak pojďme ukázat nějaký triky. Go. Oh, to je všechno. Kámo, to si děláš srandu ještě trochu víc, je toho sakra, trochu to rozhaj, boj! Tybo, Martine, možná bychom tady neměli s tebou přespávat, když to tam tak uvažuju. Hej, zapálíme oba na tom skáka. Jo, kámo, koupíme dneska benzín, že jo? Kubo, kámo, klídek s tou zbraní, okej, klídek, udělám cokoliv. Jak moc na zem? Úplně na zem? Úplně na zem, kamo, já nechci, já se tě bojím, kamo, co mě uděláš? Proč tohle děláme? Stop, okej, už nebude prdel, to je v pohodě, kamo. Not bad, náhodou. Tak jo, první obchod zarábě, já vůbec nic tam nelíbilo. Vidím tady ty luxusní obchody, víš, co se mi na tobě líbí? No. Že nehrotíš na oblečení. To tady triko, to je z Kopelkrytu, tak z Kauflandu. Ale ne, ale to je dobře, to není špatně. No to je můj styl, kámo, já nepotřebuji. Mně se to na tebe líbí, že ty si tady ty lidi utratí tyhle miliony. Kámo, ty bys to byla... Ty jsi to byla strašná prdel, o tom jsem fakt uvažoval. Kdybych si třeba koupil fakt nějaký značkový pásek a zbytek oblečení jsem prostě měl furt tak jak já, protože já nejsem typ člověka, co si furt si na sobě kupovat drahý hadry, ale napadlo mi, že by mohl být fakt jako prdel mít jeden kus hadru, který je fakt značkový. Takhle, kde jde si něco takového koupit než tady v té ulici? To je pravda, to já fakt o tom ale fakt uvažuji lidi, já nevím, jestli to špatný. Chápu, že to je jedna z nejluxusnějších ulic na světě. To seště, ale ty věci tady jsou fakt úplně extrémně drahý. Ta ulice je ve filmech všude. To je pravda, jo, no, to je strašně mým. Ještě jak prostě... jsme byli právě v tom Gucci obchodě a tam to je úplně všechno pozlacený, ty jo. A ty některý ty lidi, kteří tam chodí, tak fakt jako to sbírají to Gucci oblečení jak nějaký Pokémon, je to prostě na sebe celý mají, jsou fakt blázni. Tak jo lidi, teďka jsme vyšli z Louis Vuittonu a konkrétně jsem tam zalíbil strašně moc jeden pásek, chtěl bych nějaký pěkný pásek, konkrétně tenhle.
Akorát jediný problém je, že je fakt úplně extrémně drahej, tak když tak řekněte, jestli to máme hecnout, dáme do těch pásků, protože Jakuba od jedným uvažuje, ale je fakt drahej. OK lidi, střecha je dole a teďka jdeme na jídlo, yes! OK, už jsme konečně na pokoji a já jsem si vůbec nic nakonec nekoupil, jsme celý den nakupovali. Kuba, ty jsi něco koupil? Úplně celý den zabitý. Já mám moc, že jsem vůbec ani nevlogoval, nebo ani co vlogovat, my jsme potom akorát na konec šli u mami, což je úplně skvělá burgerárna, měli jsme tam burger. Když úplně lidi mě přijde, že tenhle dnešní vlog bude úplně bohovně, počkat, ne, já to zachráním, potřebujeme dobrý nadpis na tenhle vlog, co jsme dneska dělali dobrýho, já už vím, Hausně málem zabil. Ok, to bude úplně ekvivalentní, zábavný náhledák a nadpis k tomu hlednu. Protože nevím, co jiného jsme dneska dělali, dobrý jo. Každopádně, když máme ten krásný čas, tak vám můžu ukázat jednu věc, která mě fakt úplně extrémně zajímá. Já nechápu, proč vám tady vůbec ukazuju, ano, můj bože, tohle je záchod. Ale jedna věc mě fakt překvapila, je způsob, jakým se to splachuje. Podívejte na to. What the fuck? Ono je to úplně divný, já vím, o můj bože, pak jsi nikdy neviděl záchod. Víš, jak mě další zajímavost na tom záchodě? To splachovat nemůže splachnout i nohou. Ne. Já z těch nechutných restauracích nemusel na to šlapat. Tady to nemají ale. Maj, koukej. Jak? Kámo, koukej, tak mě koukej. Přiznal si, že jsi v restauraci. No, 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 nechceš na to hrabat. Okej, okay. Je to fakt extrémně nechutný a nechceš na to hrabat. Ty, to je dobrý. To je geniální. Kámo, já jsem čekal, že mě ukážeš nějaký revoluční úplně skrytý tlačítko úplně někde tady pod tím záchodem. Ne, ty má, že se nahneš prostě na to nohou. To dokážu v Česku. V Česku by to nešlo, v Česku máš to tady nahoře, ale že bys to musel zvážnout, že to bys nedělal. To je pravda, to je pravda. Jo, mimochodem z trochy je taky hustá, opeš to. Jo, nemaj, to je geniální. A tohle je všude Američani, že oni nemají tradici, že jo? A jo, jo, no, lidi, to je prostě pevný tady. Ale jedna věc je krutá. Počkat, počkat, zaostři. Pustíme tu sprchu, aby to lidi viděli. Podívejte na to, prostě takhle to můžete vytáhnout. A tam jsou taky pijavice, které vás přisavou, přisajou a potom nemůžete. Ne, dělám si prdel, počkat, tak já to. Jedna věc, podívejte lidi, čekám, že si to vytáhnu takhle, že? To, jako kdyby dozadu. Ne, prostě otočíte. A tím, když to otočíte, tím víc je teplá voda. A když potom... tady zmáš to tlačítko, tak tady můžu regulovat. Ty vole, počkat, kam možná tady trochu stříkáme bokem, to nevadí. Každopádně tady můžu potom regulovat, jak moc to chci, aby to bylo, já nevím, prostě. Jo, dobře, ježiš. Mě nemůžeš učit, jak natáčet, já jsem profesionál, sakra, ty mě říkáš, že moje záběry jsou snažně dobrý, jo. Co? Každopádně, abych ty to zvončil, moji myšlenku. Přestaň mě to upravovat, ty vole, já točím dobře. Že jo, lidi, prosím vás, řekněte mi, že točím dobře, že moje návlogy jsou nejlepší, okej, okay, nejlepší záběry. Ale já jsem pak si mi strkla do ruky, čo do toho záběru bys neukazoval tu sprchu. Ty vole, chceš to takhle úplně, chceš úplně, ty mám to na toto, ne, ježišmarja, teďka jsem to mám do vody. Tak jo, můžete to takhle regulovat úplně krásně, oh, vidíte to, to je geniální. Tak jo, tak jsme tady trochu vyplejtovali vodičku, já vím, děti v Americe by to nejspíš využili, nebojte, bude to kanalizace a nejspíš to vyfiltrujou, takže to využijeme dnes později. No a vůbec nic značného se tady neděje. Každopádně lidi, tak už jsme konečně na pokoji a já vůbec nevím, co jsme dneska udělali, tak je čas, aby jsme se přečetli nějaký kvalitní komentář, ty tak to ne, kámo, ty chceš byt, ty chceš bytko, pojď, já se tě nebojím, kámo, chceš to, ty vole, tak to z něho dělal. Já se stávám, prosím, nech bojí na kameru na pokoji. Ne. Já čuji na cokoliv. Nebudu ti prosit, seru na to večer, na to prdele. Jsi takový seru. Já znám. Už tady s tím nebudu, já na to seru. Ty to ještě po mě hodíš. Vidět, tě mám přestaň. Kámo, tak to ne. Tady začíná bitka, ty vole. Chytl jsem to. No pojď ještě, vole. Ježíš, ty házíš jak malá štětka, ty vole. Kardio pro dnešek, doufám, že můj poděk to přežil, dostal pár ran. Ok, tak jo, nejspíš žádný otázky, tím pádem říct nebudu, možná asi nejspíš bych měl si rychle. No jsme tady světladit, že tady neexistujeme, protože už včera na nás klepali, že tady děláme bordel, žádný bordel tady neděláme, jsou prostě přecitlivěji. Možná byly 2 hodiny ráno a možná jsme tady ještě kecali, když jsme neměli dnes, nebojte lidi, teďka 8 hodin asi večer, takže, ty vole. Wow. Wow. Takže jedna věc, která mě tady fakt jako ale překvapila, ještě úplně na závěr vám, co vám chtěl ukázat, že tady mají všude na týmhle hotelu, a to není ani extrémně luxusní hotel, vy jste psali, že tohle je luxusní hotel. Je to 3hvězdičkový hotel, ale je, není to nějak extra luxusní, samozřejmě, že jsme za to vděční. To je ne, žádný se od zakra, vybluruješ to, vypípujeme z tu značku. Na ten hotel, na to kolik stál na noc, protože my jsme fakt nevzali vyloženě nějaký drahý hotel, prostě jsme vzali něco, co je relativně v centru a není to úplně pajzl. Je celkem zajímavý, je moderní a jo, je to tady pěkný, ale zítra jedeme do LA, takže dneska kdyby tomu musíme končit tak brzo. Ne, do Las Vegas, vole. Ježíš, nejsem,
Já mám dodělanou základku, kámo, OK? Ne lidi, nebojte, dodělal jsem střední, OK, abyste nedělali ty vole, byl jsem aj dokonce na vejšce chvilku, nechápu jak, já vím, já. Ale to je tím prostě, já jsem přirozeně chytrý, víte co? Okay, dobrá, i předtím než mě většina tohohle světa zabije za to, co tady dělám, tak myslím, že je čas ukončit tenhle vlog, takže určitě lajkujte, jestli budete chtít víc, followujte naše Instagramy, úplně všechno. Ne, počkej, víš co? Přeškrtněte Kubu v Instagram za to, jak se ke mně dneska chová. Přesně, ještě víc škrtnutí. Ještě, půjde to celý sunejte s tama, víš co, vymaž to s tama. Okej, dobrý, už je to pryč, super, díky moc. Tak jo lidi, díky moc, že se dívali, určitě lajkujte a zítra se nás budu těšit. Vlad, Vegas, čo?